A třeba jestliže už máte ty výpisy nebo informace o tom, jak se vám zdražuje energie nebo elektřina nebo plyn nebo cokoliv, tak to napište, jak se to u vás promítlo a tady vznikne třeba takové sdílení. Pane Noveský, já než začnu pokládat otázky od lidí, tak já tady budu svými slovy subjektivně popisovat to, jak jsem vnímal tu celou situaci tohoto roku, potažmo ke konci roku 2023 teďka. Takže my jsme tady měli nějakou novou vládu, vznikl konflikt, dorýzávala ekonomika, ta opatření covidácká, všechno, co si vymysleli ty politici. A já si vzpomínám na dobu, kdy se řešilo v České republice na začátku, možná to bylo roku 2023, právě to možné zdražování. A hodně lidí se přiklánělo k zastropování. Myslím si, že vy jste byl jeden z nich, pokud se nemýlím, že to uvedete na správnou míru, že se má zastropovat, že vláda má být aktivnější, probíhalo to před prázdninama roku 2023. Moc se toho nedělo, vláda, pokud si dobře vzpomínám, když tak doplňte diváci faktické informace, doplňte odkazy, že je to populistický krok zastropovávat, že to dělají jenom populisti, že to dělat vláda zatím nebude. Pak jsme se dočkali někdy, mám pocit, v září, po demonstraci, nevím, jaký teda na to vliv ta demonstrace měla, že se začalo zastropovávat. Prý to bylo blbě. Kritici se znovu ozvali, že to zastropovali blbě, že bylo pozdě, že to bylo k ničemu, že to zastropovali vlastně úplně opačně, než to bylo původně zamýšleno. No a teďka jsme na konci roku 2023 jsme byli, kde vláda nějakým způsobem, se mi to jevilo tak, že lidem slibovala, že to už nebude tak dramatický, že to bude v pohodě, že se to dá zvládnout. Nicméně média, třeba CNN, Prima News a další, ukázali fakta, že se to některé promítne úplně brutálně, navýšení třeba 30 až 70%. Zase říkám diváci, když tak to uvedete na správnou míru, jenom to, co jsem zahledl třeba v sociálních bublinách, můžu se mýlit. Ale je tam ten značný rozkol mezi tím, co říká vláda a mezi tím, jaká je třeba realita u mnoha rodin, u mnoha firem. Ještě na závěr tohoto monologu, než vás pustím ke slovu, ruský plyn. Velké téma. Já si vzpomínám na dobu, kdy na sociálních sítích a v bublinách bylo takové klima, že když někdo řekl, že máme odebírat dál plyn z Ruska, že to jsou pátý kolony, že to jsou kolaboranti, že jsou to dezoláti, že ty lidi jsou vygumovaní, že mají IQ opice. Přesto se teďka ukázalo, co jsem sledoval ke konci roku, tak dokonce ten ruský plyn my nejenom, že dál dovážíme do České republiky, ale že se to údajně, zase se mohu mýlit, když tak to uvedete na správnou míru, pane Noveský, anebo vy diváci, že se to ještě zvýšilo. Ale je tam ten odbyt stálý. Není tam jako to přerušení, že jako bychom udělali dost, Rusko je fuj fuj, máme tady Američany, tady leze Severany, jsme zachráněni, ne. Pořád ten plyn tam teče, jo? Tak pojďte mi říct, jak vy to cítíte, jak vy reflektujete celou tu dobu a jestli třeba to, co já tam říkám, byste něco vyvrátil a něco byste jako napravil, nebo jak to teda vy vnímáte, ten rok 2023, potažmo konec roku 2023, vláda a energetická krize? Musíme začít v roce 2021. Já vám do toho trošku skočím, možná vám do toho trošku nasypu píseček. Musíme začít v roce 2021. V roce 2021 tady vznikla takzvaná energetická krize. Speciálně, co se týká elektřiny, energetická krize v České republice nikdy nenastala. Protože krize nastává, kdy pokud je něčeho moc, nebo je něčeho málo, buď to máte krizi z přebytku, nebo z nedostatku. Ale v České republice se setrvale více než 11 let neustále každoročně vyrábí stejné množství elektřiny. V České republice se neustále každoročně více než 11 let neustále spotřebovává stejné množství elektřiny. A z České republiky se neustále každoročně vyváží stejné množství elektřiny. Více než 11 let. Čili jaká krize, když je to absolutně ustálené. Tady vznikla jediná krize a to bylo, že se elektřina, která se nedá skladovat, kdy to, co se teď vyrobí, se teď musí spotřebovat, to znamená, teď se to musí prodat a koupit. Takže se to přeprodává takzvaně do budoucna a to je právě ten nesmysl. To jsou takzvané burzovní ceny, kdy se vytvářejí na burze, se vytvářejí umyslně úplně nesmyslné ceny. Úplně nesmyslné. A přitom, když se tady třeba zřizovala pražská burza, ta PXE, jo, což je odnož lipské burzy, lidé znají většinou tu lipskou burzu, ale ono se to vytváří tak potom u nás na pražské burze, na PXE.
Jo? Tak když se v roce 2007 zřizovala a začínalo se na ní jakoby obchodovat, tak důvodem zřízení této burzy bylo to, aby tady byly ceny stabilní. Aby byly ceny stabilní, aby se nehýbaly, aby byla predikce, aby každý si mohl spočítat, kolik ho ta elektřina bude stát, což samozřejmě u domácnosti je důležité. Ještě mnohem důležitější je to u podnikatelů. Protože ty si musí dělat to svý cash flow, musí, prostě ty firmy potřebují přesně vědět, co bude. Protože když nevědí, co bude, nemohou plánovat, nemohou přijímat objednávky, jo? Nemohou objednávat, prostě nemohou v podstatě nic. A vy jste správně tady připomněl ten podzim, ale to byl už podzim 22, protože v srpnu 22, tehdy, jestli si vzpomínají lidi, tak najednou na burze, právě na té pražské burze, cena elektřiny úplně z ničeho nic nesmyslně se vyšponovala spekulacema až na 25 korun za kilowatt hodinu. 25 korun. Najednou přišla demonstrace a když byla demonstrace, tak najednou ta cena na té burze spadla na míň jak na půlku. Jo, to znamená, přesně se ukázalo, že se jedná pouze o spekulaci, která má ještě určitý politický podtext. Ale znova se ještě vrátím do roku 21. Tehdy neskrachovala. Tehdy přestala Bohemia Energy, která měla asi 940 tisíc zákazníků, tak přestala dodávat elektřinu a plyn, čímž ty lidi dostala do šílených problémů, protože lidi měli u nich zaplacené zálohy, prostě lidi normálně fungovali, měli u nich nasmlouvané ceny, zafixované, všechno fungovalo. No a tehdy, bohužel poprvé se selhal energetický regulační úřad, tehdy bohužel selhal i vláda, to ještě byla teda bohužel Babišova vláda, a prostě s tím nic neudělali. Nechali ty lidi na pospas DPI. DPI to je vždycky dodavatel poslední instance, který je ze zákona. Jo, na elektřinu jsou tady 3 dodavatelé, na plyn taky 3 dodavatelé v České republice. No a ty samozřejmě zneužili situace a napařili šíleně vysoké ceny. Šíleně vysoké ceny, navíc ještě rozdílné, protože všichni byli ze stejného zdroje. Takže to byl první věc. My jsme v ten moment jsme upozorňovali na to, že zaprvé musí energetický regulační úřad konat a ty DPI musí umravnit, to je jedna věc. A za další, a teď se vrátím k tomu plynu, který jste vzpomínal, a pak řeknu elektřinu, že je potřeba uzavřít dlouhodobé smlouvy na plyn, protože jsme predikovali, že může být problém. Tehdy jsme ještě netušili, že v únoru 22 začne ten problém na Ukrajině, ten konflikt. Ale už tehdy jsme upozorňovali vládu, že je potřeba uzavřít plyn a na smlouvu na plyn. A protože členem té naší skupiny energie není luxusní zboží, byl například Vláďa Štěpán, je ještě stále Vláďa Štěpán, jo, Pavel Janeček, no, Hynek Beran a tehdy to ještě byla i Alena Vitásková, tak jsme prostě byli opravdu skupina, která má kontakty, která umí v těch věcech, protože Vláďa Štěpán udělal kontakty už, co já pamatuju, už v roce 88-89, paradoxně, ještě předtím, než tady se změní režim. Jo, celoživotně vlastně ty kontakty dělá. A my jsme věděli, že ten kontrakt se musí udělat, aby byly stabilizované ceny, abychom se právě vyhnuli různým těm výstřelkům, který potom následovali. Takže tohle to jsme navrhovali, vláda nás tím, musím být slušný, že jo? Takže vláda nás tím vyfakovala, abych to řekl slušně. Jinak se to říct nedá. No. A potom současně jsme navrhovali jednu věc. Současně jsme říkali, že se musí cena elektřiny zastropovat u výrobců. My jsme jasně řekli u výrobců, protože my jsme radili Slovákům, Slováci si to zastropovali u výrobců a bylo po problémech. Jo? Česká vláda samozřejmě to neudělala. Dokonce v dubnu 22, teď už jsme v roce 22, v dubnu 22 tehdy premiér Fiala jasně prohlásil, že v podstatě, teď to řeknu možná trošku vulgárně, ale ten smysl tam byl, že pouze debil může navrhovat zastropování u výrobců a vůbec zastropování, že je to absolutní nesmysl. Jo? Zastropovalo se až na podzim, kdy už situace byla neudržitelná, zastropovalo se úplně nesmyslně, v tom s váma souhlasím, to vaše informace jsou správné, zastropovalo se nesmyslně vysoko, zastropovalo se u konečných spotřebitelů a dokonce jsme zastropovali výš než Evropská unie. Jo? To byl totiž ten ještě další fópa. Jo? Evropská unie řekla, zastropujte, ale my jsme zastropovali ještě výše. No a navíc vláda, tím pádem vláda vytvořila obrovský korupční potenciál, obrovskou možnost získávat peníze pro některé subjekty, říkám některé,
protože tam došlo k tomu, že to zastropování vysoké ještě vláda pojistila tím, že bude těm firmám, nebohým maličkým firmám se 100 miliardovými obraty, že jim bude ještě dotovat ten rozdíl mezi tou nesmyslně vysoko zastropovanou cenou a cenou na burze, která se tvoří spekulativně a tam se dá vyšponovat, jak jsme si ukazovali v tom srpnu, že jo, i u té elektřiny třeba z těch, já nevím, 8 korun na 1 a 25 tento hvízdne. Jo? Čili ten rozdíl, že vláda bude dotovat, taky ho dotovala. Za první pololetí roku 2023 tyhle ty velký obchodníci s elektřinou dostali 25 miliard od státu. 25 miliard jako rozdíl, že byli chudáci poškozený mezi tou nesmyslně vysokou zastropovanou cenou a ještě nesmyslnější takzvanou burzovní cenou, spekulativní. Jo? Za plyn to bylo jenom v úvozovkách 8,5 miliardy. Jo? A tehdy, když to vláda zastropovala, tak my jsme z toho byli dost nešťastní, protože my jsme ještě mezi tím měli nějaké jednání, tehdy konkrétně s ministrem Blažkem. On samozřejmě rezortně mu to nepřísluší, protože on je ministr spravedlnosti a on jediný měl zájem, aby to fungovalo podle zákona a aby opravdu se s tou energetikou něco dělo. MPO o to neprojevil vůbec zájem jako ministerstvo průmyslu a obchodu, které je rezortně příslušné. A tehdy jsme s panem ministrem vynegociovali v podstatě čtyři možnosti, jak se to dá řešit. Jo? Protože když nechtěli zastropování, řekli zastropování nelze, tak my ještě předtím, než udělala vláda to nesmyslný, jsme udělali s tím ministrem Braškem návrh, jak by se to dalo řešit. A v podstatě nám vyšlo, a to byl krásný průnik, že je potřeba použít zákon o cenách, že dokonce to přesně koresponduje s legislativou Evropské unie, což se přiznám, že sám jsem byl překvapen. Teda, jo? Jo? To normálně opravdu krásně koresponduje s legislativou Evropské unie, čili použít zákon 526 z roku 1990 o cenách. Ten zákon jasně říká výrobní náklady nebo náklady toho výrobce, jo, a plus další náklady plus přiměřený zisk. A když se to takhle na to podíváte, tak vlastně přes 3 nebo přes 4 koruny se ta cena za kilowatt hodinu u toho konečného spotřebitele domácnost nikdy nemůže dostat. A vemte si, že kolik ty lidi dneska platí. Jo? Takže všechno to, co je na tyhle ty sumy, je v podstatě okrádání českých občanů. To nehovořím o firmách, že jo? Kdy tady krachuje Sklárna Květná, teďka krachuje Tilex, zkrachoval, já nevím, mají problémy ve Vítkovicích, odstavili pece. Jo? To prostě všechno jsou nevratné škody. Nevratné škody jsou na lidech, protože pokud upadají do bídy, do pod hranici chudoby, tak ty lidi prostě nemají potom z čeho vlastně fungovat. Omezuje to jejich osobní život, poškozuje to vlastně sociální smír, poškozuje to všechno. Ale ty firmy, když zaniknou, já vím, co to je vybudovat firmu, úspěšnou firmu. To není otázka týdne, to není otázka měsíce, to je otázka několika let. A vybudovat opravdu kvalitní firmu, to jsou desítky let. A pak jednoho krásného dne to udělá cvak a je po firmě. A obnovit to už v podstatě moc nejde. To už je tak investičně a jinak náročné. A většinou ty lidi bohužel potom už ztratí chuť do toho znova jít. Takže to bylo v podstatě, co se týká té krize. Co se týká ruského plynu, tak ruský plyn v podstatě umožnil České republice ten rozvoj, on to byl tehdy sovětský plyn, že jo? Protože tehdy to chodilo ze Sovětského svazu, chodilo od toho roku 72, ono už předtím v roce, tuším 67, se zprovoznil pevní plynovod bratrství, ale opravdu masivně začal proudit do České republiky plyn plynovodem, to byly ty ruský plynovody, které šly přes Ukrajinu, Sajus a já nevím, jak se všechny jmenovali, mohl bych to, není to asi podstatný. A u nás to šlo do transitního plynovodu ve Velkých Kapušanech. A ten plyn foukal, doslova do písmene, foukal přes Českou republiku do Rakouska, foukal přes Československou republiku do Rakouska, foukal přes Československou republiku do Německa. My jsme tehdy byli jediná spojnice toho východního, toho sovětského nebo ruského zemního plynu se západní Evropou, s Německem.
A my jsme z toho profitovali, nesmírně jsme profitovali, protože nám to umožnilo za prvé obrovský rozvoj plynofikace v České republice a dneska na Slovensku. Jo? A za další, my jsme tím křížově dotovali ceny. Takže tady cena za kubík byla že kolem koruny, až potom v roce 96 to vyhouplo na 3 koruny za kubík. V roce 96. Jo? A to už bylo, to už nebyl IKČS, to už byl IKČ v roce 96. No, když vlastně došlo k tomu rozdělení. No a teďka, když o tom hovoříte, o tom ruském plynu, tak ten ruský plyn, opravdu jsem několik měsíců teďka jsem opravdu oficiálně nefoukal přes Slovensko. No, takže on vlastně ten ruský plyn celou tu dobu fouká přes Ukrajinu, celou tu dobu, co je ten konflikt. Jo, předtím foukal a i v tom únoru 22 se nic nepřerušilo. Prostě pořád fouká přes Ukrajinu na Slovensko. Slováci z toho samozřejmě velmi profitují. A fouká do Rakouska a z Rakouska do Maďarska a do dalších zemí. Jo? Takže kdyby někdo říkal, že jsme já nevím, třeba pro ruský šváby, že podporujeme ten laciný a kvalitní ruský zemní plyn, tak může spíš říkat, že jsme pro rakouští šváby nebo pro maďarští šváby, jo? Když už teda. Jo? Protože Nebo pro slovenští šváby. Já jsem Čechoslovák, takže já bych se s tím klidně smířil, abych s tím problém neměl. Jo? A teďka poslední měsíc v podstatě, začalo to, myslím, možná na konci října, nebo na přelomu už listopadu, ten plyn začal jít i přes Ranžhot do České republiky, protože vlastně ten transitní plynovod, který od toho roku 2070 nás zásoboval, tak se vlastně rozdělil na dvě části. Slováci mají Net4Gas, ten začíná v Kapušanech, končí na Ranžhotě a my máme Net4Gas, jo, oni mají Eurest, pardon, já jsem řekl možná špatně, oni mají Eurest, jo, který vlastně začíná v Kapušanech, končí v Ranžhotě a my máme Net4Gas, který začíná v Ranžhotě a končí ve dvou lokalitách, White House, to je do Bavorska, anebo Hora svatý Kateřiny, nebo Hora svatýho Šebestiána, to je nahoře v severních Čechách do bývalého východního Německa. Jo. Takže ten plyn prostě k nám, ten ruský plyn k nám teďka fouká celkem zdatně, ale předtím k nám šlo LNG, a je to LNG bylo z velké části taky z Ruska. Jo, akorát, že to vykonalo obrovskou cestu kolem půlky země koule, někdy teda i fyzicky a většinou jenom papírově, protože to LNG se různě přeprodávalo, takže k nám už přišlo třeba zdemokratizovaný, jo, jakože to není ruský LNG a že to ani LNG od někač Kataru nebo ze Spojených států nebo od někač, jo. Takže my jsme to kupovali takhle samozřejmě za úplně jiný peníze. Taky Evropa, když se na to podíváte, tak v roce 22 velkoobchodní ceny plynu v Evropě jsou dvakrát tak velké, jak ve všech ostatních světadílech. No a ve všech ostatních zemích. Evropa opravdu má absolutně nejvyšší ceny v roce 22 velkoobchodní. No to se vůbec nedá srovnávat s americkýma, to je to, já nevím, šestkrát menší v Americe. Jo. S ruskýma, to jsou, já nevím, šestkrát, sedmkrát menší. Jo. Takže vlastně Evropa sama sebe likviduje tím, že říká, my ten ruský plyn nechceme, my chceme radši ten drahej, formou toho LNG, ať už je to z Ruska nebo od někač odinut, protože třeba Španělé, paradoxně, v roce 22 stoupnul import oficiální, teď nehovořím o tom, co se přeobchodovává, jo, co se překupuje, ale oficiální import LNG, ruského LNG do Španělska stoupnulo více jak 100% v roce 22 například. Jo? A v tom roce 22 se obraceli tankery z LNG na moři, protože Evropa, jak se prostě na podzim velcí přátelé Německa, spojenci odstřelili, že jo, Nord Stream 1, Nord Stream 2, nebudu říkat kteří, protože to nevím přesně a nerad bych se dostal nějaký trestně právní roviny, jo. Ale prostě přátelé Německa odstřeli Nord Stream 1, Nord Stream 2, to znamená, se přerušila dodávka a opravdu to Německo začalo být na tom LNG závislý, protože to, co mají z Norska, to jim nestačí, ten norský plyn, to, co mají z Holandska, protože tam je velké ložisko, které už je víceméně vytěžené, takže oni v podstatě na tom LNG začali být velmi závislí, tak vlastně tím pádem šíleně stoupily ceny. Jo. Takže
My jsme si tady vytvořili vlastně obrovský problém s tím plynem. S elektřinou, jak jsem říkal, tam opravdu žádná krize nemohla ani teoreticky nastat. S plynem na konci roku 2022 opravdu krize nastala, protože tady ten plyn opravdu začal být trošku problém fyzicky. Takže a teďka se to řeší, tak je otázka, jestli vláda politicky nezakáže, jestli vláda neřekne, vemte si čtvrtý, pátý svetr, jo, vlastně na co potřebujete plyn, jenomže bohužel to v průmyslu nefunguje, jo. V průmyslu, pokud se z toho dělá, z plynu dělají umělá hnojiva a spousta dalších věcí, technologicky prostě ten plyn nejde obejít, jo. Takže vláda může říct, co chce, ale prostě bez toho plynu se neobejdem. Takže já doufám, že zase ten ruský, laciný ruský zemní plyn tady začne fungovat a bude tady trvalé už zase. Ještě řeknete, pane Noveský, děkuji moc za to, že se to takhle uvedl a že jste tam některé ty věci vlastně dal do té časové osy. Samozřejmě diváci, pokud máte k tomu něco doplňujícího, klidně dejte odkazy, napište, jo, taky budu rád. A ještě otázka teda, příčina zdražování té elektřiny. Pochopil jsem to tak, že to je opravdu z toho, co jste říkal, nesprávná strategie vlády, opožděná, špatné kroky, že proto je to ta hlavní příčina, nebo tam vnímáte další faktory? Kdyby se to mělo seřadit třeba do nějaký svatý trojice, hlavní příčiny zdražování elektřiny pro nás, pro Českou republiku, tak která kombinace podle závažnosti by to byla od jedničky do trojky? Takhle, v Evropě se elektřina zdražuje díky takzvanému Green Dealu. On je to v podstatě Black Deal, jo? Protože ono to není o zelenění, ono je to o černění Evropy. Jo? Protože si vemte, v Německu jedou teďka na plno uhelné elektrárny, u nás taky jedou na plno uhelné elektrárny, pomáháme tím i Němcům, aby jim nespadly sítě, protože ona to opravdu končuje regrese. Ona spolíhat na občasné zdroje, oni tomu říkají teda obnovitelné, ale správně se to jmenuje občasné zdroje energie, OZE, jo? Občasné zdroje energie. Protože ono to opravdu funguje pouze občas. Jo? Ale v Čechách ta cena elektřiny měla pouze dva důvody. Za prvé, nenažranost některých, absolutní nenažranost, jak se to nedá nazvat, a za další nefungující energetický regulační úřad, nefungující ministerstvo financí a ministerstvo průmyslu a obchodu. To jsou tři základní úřady, které by se o to měly starat. Tady v tomto případě to není o ÚHOSu, jo, Úřad na ochranu hospodářské soutěže, protože na ochranu hospodářské soutěže a na ochranu spotřebitelů v oblasti energií, to znamená zemního plynu, to znamená v oblasti elektřiny, v oblasti tepla, právě byl speciálně zřízen energetický regulační úřad. Jo, to je v podstatě vyňatý jaksi zákonem z kompetence ÚHOSu. No, takže tady to konkurenční prostředí nemá hlídat ÚHOS. Ale trh s elektřinou jako takovej sám o sobě, jak jsem říkal, je nesmysl. Elektřina se nedá skladovat. Nedá se, pokud si někdo předkoupí elektřinu na rok 2024, tak si předkupuje chiméru. Protože, jak říkám, ta elektřina, která teď se vyrobí, se teď musí spotřebovat, to znamená, teď se musí koupit, teď se musí prodat. Ještě mě napadá otázka, než se pustím do otázek od diváků. Pane Noveský, k tomu, co jste říkal, tak máme tady orgány, máme tady instituce, máme tady na to nástroje. Stejně se to jako nepovedlo, podle toho, co říkáte. Tak je to podle vás opravdu ta neschopnost těch lidí, nebo je tam ještě něco podle vás jinačího, lobbying, cokoliv, protože přece mě neříkejte, že lidi, kteří se v tom pohybují takovou dobu a třeba to jsou na stejné odborné úrovni jako vy, nebo prostě v tom jsou roky, možná mě opravíte, tohle to dopustí. I teďka ta situace v České republice se jeví pro mnohé lidi jako nezvládatelná. Právě jste říkal, zavírají firmy, krachují odvětví, a vláda se to teda, tak jak se mi to jeví, snaží nějak jako zjemňovat tu dramatičnost, ale když někdy čtete ty příspěvky od lidí, tak to není sranda. Já, víte, tam je to kombinace, vždycky je to kombinace a víte, já to řeknu úplně brutálně, peníze jsou až na prvním místě. A musí si to, každý z diváků si to musí přebrat a kdo, co, kde, jak, protože já když tady řeknu, že si myslím, že ten a ten z toho má tolik a tolik miliard tam a tam, tak to bude těžce žalovatelný. Protože já vám tohleto říct nemohu, i když spoustu věcí samozřejmě něco vím, něco tuším, mám různé informace, ale
Na tohle to potřebujete těžké důkazy a tam končí legrace, kde tam opravdu nastávají potom soudní procesy a ty jsou velmi nepříjemné. Takže peníze jsou až na prvním místě.